Jedno, teď. To máme nějaké nového Huntera, že by tak ho počítal? My počítat to? Ne, jenom trefám. Tebe. Mouka, když to dělá třeba na prdeli. On jsem rozuměl od sebe. A to je zvláštní. On hodí od sebe, to bylo od sebe. Sebe. To dávalo smysl, teď to nedávalo smysl. No, proto jsem se pak začal přibližovat. Sebe. A vy bys měl znát taky ty sám, takže jsem musel být, že to bylo být. Jsme od sebe a ještě ke všemu ta pika říká i k sobě, takže jsme by to nežíme od sebe. To je prostě se s tím rozumím. On je velký instrument. Proti čemu? Proti selskému rozumu. Já to tak, takže má vždycky pravdu. On je, ale ty byl tady slyšíš. To je co? No? To máš taky vždycky pravdu. Já mám taky vždycky pravdu. Jo, kam až to šlo? A na něho to táhá, tak. Ale. To je fakt skvělý, já tak snáším rád ty renče tam, ale. Pojď se rekačka, zašlápněte si. Díky, no jen nám to taky utíkáme. To se rozhodnu, víš. O to, tak to mám. Ale vám aspoň nepadá ten buff, ne? Padá ten buff a ještě mi to utíká, ty vole. To jo, no, to má to blbý, jo. Pojď za dekáčku, to je legace. A mě vždycky ty vole na konci krásný piče, bo. To nedomohlám. Tebe. Ty dál ať můžou všechny. Ale to tam takhle dobře. Oni nemědělají, co dělají, co jsem ještě to tam šlehlo, bo. Můžete si přihlásit to střídání, třeba s odpočtem? Bylo by to fajn, jako dělat takový věci, ty vole, třeba za 5 sekund to se budu vyměnit, bo. Komikujte, já tak mě budu, ty vole. Pojďte dál, tam můžu. To vem ještě asi. No, já tam jdu. To, 5. Pojďte někdo. Pojďte někdo, je tady na to. To rozdíl, když mezi normální lidi, prostě nenechávají, když se nechci tak udávat. Ale jak to prostě dvakrát dva týky na sebe, tak ne šest. Když si dává tak čtyři. To je jedno, že vás vypoučí na jednou, jo, od vás. Nechávajte si fakt málo. Nahromadu.
vole. Tref. Myslím tě. Slápněte si. Na sebe. Jo. A ještě výbuch, paráda. Je ta pozdě se na sebe. Slápněte si. Tebe.